Dobrý den. Dobrý den. Jedete správně do Prčic? Ještě nevíme. Já mám jenom 2. Já mám tedy Hlavně, aby neproletěla okýnkem. Právě. Vy jste někdo v Santropé? Já? Oui? Oui? Jsem byla ještě takhle malá. Oui? Já jsem bavit. Není tak malá. Ne, ty můžeš dělat. Už. Tak, musíme ještě jednou... Dobře, já to udělám. Trošku zobání, jo? Tak to teda? Ano. Tak, pojď. A divíš se? Nekoukej si na ten pin. Je to naše Chybí pin, tak já to nevím. Tak to dám jednou kartu, nebo nevím. A nebo jinou hlavu. Pokus s druhou kartou. Už to dá někde. Povedlo se. Povedl se. No, to je neuvěřitelný. To je úspěch, já jsem tak šťastný. My taky. Jo, a ten nanut je teda za odměnu taky můj. Ne, ten byl taky od Nashledanou. Jsem napsal Gerchovi, že přijedeme v 3:30. V 3:30, tak to bude na 6:30. Vítáme vás ve Skalné. Dzień dobry. Jaký modrý čepičce, to je Kyr, prosím tě. Ano, Mladěuš ne? No, mladěž, to je můj student. 45, 6. Tam Tomu není 46. Tady ne, no. Tady ne. To je nějaký... Tady mu 13. S Mojmírem? To je s Mojmírem. S Mojmírem. Zdravím. Dáša. Ahoj, čau. No, Dáša Čau. Dáša neznáš? Já jsem nová. Ještě Dáša. Dáša je úplně nová. Dáša je nová. Je to tak. Dáša je nová, ale nejlepší. A nejmladší teda. Nejkrásnější. Ale tak dosud. Tak, jak je? Si musíme předcházet. Abych nezdrhla. Máte samozřejmě pravdu, ale dost. Dášu, já se zeptám večer, jo? Já se tě zeptám Do večer, kolika jo? dneska sloužíš? Dokonce. Jo, dáš to sám toho večer. Jo, pár jsme. Protože žádný panáky nebudou, nic zeleného, žádný apalpy a takové. Ne, nestane žádný. Kolik máš hrníčku? Valenka, ty máš černouška, jo? On tam dával řasy a ty řasy fermentujou. Fermentují a Takže ve čtvrtek jsem měl nějakou barvu, v sobotu jednou a v pondělí už to bylo modro-černý. Ale oni dávají, Jirka mi to říkala, že ten poměr opravdu... Ale reklama ještě neskončila. Na piva je prostě půl deci toho Se chtěla napít, veď? Takže To je let na mám hlasivky. Komprej, jinak by nám nedovolil zpívat. Jo. A tak nemusíme zpívat. Tak můžeme Hele, A cože v tom je? Nedáš, že už je nás aspoň 40%, že můžeme jít rovnou Jo, chlastat. tak čau. A zdraví. Čau. A zdraví. Na zdravíčko na život. A zdraví. Pijeme. Zdraví. Žihadlo. Hele, Pijeme žihadlo. Pijeme kolu. Určitě dojde Ještě si nedala a už jí to kecá. už se jí budete Na Inuitu. Na Inuitu. Tak na Inuitu. A to dobrý žihadlo. To letí. To je dobrý žihadlo. To je dobrý? To je Medový? dobrý. Martine, měř mě, prosím. Teď si dal baňák a si změřil. Jo, teď si... Promiň. Tak, nahoru. Já bych taky chtěl, ale někam, kde není Jenda a ty, totiž a on. Jo, projede. Pán si to chce odřít. Ne, Že na teoreticky můžeš ještě trošku... tady už někdo projede, ne? Tak jako podal tohle. Trošku sem ještě, aby vám to nebylo. Máme tady i magnolie, hele. Magnolium Mysterium. To je podle mě horší radši. Pojď dozadu jednou. Dozadu, no. Ještě pojď. Pojď. Trošku maškrty. To je ta večeře. Koupili jsme málo, no. A když tady má bylinkovou zahrádku, podívej.
Stop. Znova. Sláva věčných Bohu i na zemi mír. V čom? Včela. Včela, ne včela. Včela věče. Včelo. Ne, tam je redukce, včela věčem. Včelověček. Ne, tam je redukce, včela věčem. Včelo. Dášo, redukuj. Většina zpívá včelo. Prosím vás, píšeme včelo, vyslovujeme včela, protože je tam redukce. Já zpívám včela? Je tam redukce. Dobře, tak nebude tam. Že je včela věče. Věče je přízvuk, čili o se vyslovuje Včela jako A. věče. Nevyslovuješ čelověk, ale píšeš Čilověk. Vyslovuješ čelavěk. Z 10. století a takhle nás to naučil, že se to takhle má. Dášo má svou autistickou chvilku. Myslím, že už Že jsi s námi ve sboru, víš? tam Dáša nepojede. A to si ještě neslyšák Mirek přišel pro mě do třídy a řekl, budu váš učitel dějepisu a vyžaduji, jak jsi to říkal? Naprosto! Máš jenom taky ty ožužlání rovnáka, že? Ona nekouše na žužla. Je, to není špatný člověče. Dášo, ty mu líbáš ruce? Služebníček. Ne, fakt je blagavelíně. Blagavelíně. Člověče, tak teď mi teprve došlo, že jsou ty rovnátka dobrý. Aha. Výslovnost a redukce totálně mi degraduje, není redukce, jo. Degen, debil, imbecil, idiot. Dášo, máš to napsané? Máš tu výslovnost, prosím. Přečti nám to, Dáš. My ti to upravíme. Ještě než to přeskočí pro žákou. Ale vyžadují naprostou pečlivou výslovnost. A pozor, Dášo, známe tvoji maminku, můžeme to nabonzovat mamince. No to už teď se Dáša těší, protože od 11 si dají všechno cukroví. Dáša jedla a zkazila si chrup. Se podívej, měla už medový a teď má rovnátka. Tak takhle ne. Další věc. Ty máš ta jatýrka, a kde máš tatarku, Jeníku? Tady. No proto. Míra? Smažený sír. A klasický sír. A ty máš? Ano, klasický. Holecký. Dobré chuti. A Lenka? Domácí sůc, opečené. No prosím tě, ty jsi teda odvážná. Ano, a smažený hermoš. To si asi jinde nedáš, víš? No to asi ne, no. Já teda úplně nevím, jestli bych to chtěl, ale dobře. No a máme to tu hezké, že? Máme to tu hezké. Pes, když mě vidí, tak mě počůrá. To není dobré, To dělá. to není dobré, jak doví, jaká dovednost. Prostě, rozumíš, že Mirka miluje každý. To můj pes. Počkej, teď se vyjádřím. Jo, Tak můj pes, jo. Můj pes. Chytli jste se, výborně. Můj pes. on mi namaluj teď. Že on neví, jaký křík, co s kříčkem, no. Je? Můj pes, jo. To je můj pes. Jsi sám naladí piano. Cože jsi? Jsi sám naladí piano a zahraje na ní Für Alice. Když bydlí u Baxu, to se nedá nic dělat. On evidentně pes kamarádi smí se. A když je jejich pes hraje Für Alice, tak ten náš si basovat doprovází. Ale tak umí to naladit. A můj pes na to umí roztomilé koukat. Ano, to je pěkné. To je konec. A to je vše, přátelé. Lidi, teď je to na tobě. No tak Dášenka je jednička. Nebo první. Nebo někde prostě. Tak, nejnižší. Tedy tak to otoč. něco běžného. Prostě kouká. Ano, dobře, to by mohlo být, no, dál. Co ty si čural? Já si nečurám, můj pes čurá. Ty si čural. Teprve půjdu. Já nevím, já jsem si počurá. To je 10
že by to mohlo být. Nebudu říkat číslo, ale další si myslím, že je Míra. No to otočit? Otoč to. Hezky. Pak já, Hásky. pak Jenda a pak Martin. No, můj pes totiž je fakt dobrý. Já nemám hovno. Ano, Lenka přišla o hovno. Ale a prostě nedáme Tak ta byla nejlepší zatím. Ano. Sotva Lenka vstane. Už jí v očích pohled učitelky plane. A Štěpán je zde ze Skalné, Ne. že bych to s ním šla probrat. Já myslím, že zjistila jsem, že bydlí kousek nad chaloupkou. Asi se tam půjdu podívat. Já myslím, že bys mu to měla odnést pěkně opravené a s maminkou to probrat. No to by maminka byla strašně ráda. Strašně milá paní. Strašně. I takové jsou. Tak tady máme horní kuchyňku, kterou patrně nevyužijeme. I když člověk nikdy neví. Tady je spálňa. Dáša. Lenka. Martin. No, pěkné to tu bylo. To nemůžu říct. A ten výhled, přátelé, ten výhled na naší hospůdku. Naše Dáša s pohledem bestie. Jenom pohledem, Dáša. Ještě jsme nemuseli v noci po těch schodech, to jsme se asi přerazili. Tady už se zpívá. Chlapci už si zpívají. Dobrý den. Počkejte, dolů a no, tam to najdete. Tak děkujeme. Jdete do města, jo? Jdeme do města. No tak mu dej tu písemku. Odevzdej mu tu písemku. Opravdu velmi pěkný vyzdoby. Má to změněný chlapci. možná bývaly jeho boty. Dobrý den, pane Morgane, dobrý den. Jak jsi se vyspinkal, Mirko? Nic moc. Musel jsem si vzít 2 prášky na spaní. A když jsem si bral ten druhý a zašátral jsem rukou po sklenici plné vody, tak jsem ji srazil na zem a rozbil jsem ji. A jaký to byl, Mirku, mixík? 2 prášky na spaní a alkohol. A byl to hrozný zvuk a on zase probudil. Já myslím... Mama se mě viděl, kde jsem, to byla nejlepší rána, jak ta sklenička spadla. To roztříštilo se jaký ten zvuk. A už se mi to dostalo do sna a můžu se probudil, ať jsem se, co se děje. A nemohl si to z toho snu vyndat. A nemusím to z toho snu. Lenka byla tuhá hned. Já jsem byla tuhá hned a byla jsem ráno čilá jako první. Ano, to jsme si všimli. Opravovala písenky. Oni ostatní. Ještě spím. Nebo je zapne se ti žaludek, hele. Strčíš tam párek. No právě, že já tam strčím párek a pak bych potřebovala šláfencajn. Po jídlu. Zvykl tam strčil ty výsledky. No, asi tak. Willkommen. Brouček z čajničku. Co? Nechcete někdo? No, Je pravda, že nějaký větší by se na čaj hodil. Ale mně se to líbí. hele, ale můžeš si tady vzít, Honzo, i na pivo. Je vidět, že prostě to je filozofie, že to není jenom... Jako hrnečky na plotě mě úplně neuráží. Když jezdíme na pouť do ovesních Kladrub, Ano. tam mají taky jako No, jasně, velký pozemek. Čepičky. Mě to tady neuráží nic, mě to svým fascinuje. Že ten člověk dokáže... Si s tím takhle vyhraješ, tu víš? věc, Každý prostor. tu věc využít, tak jsem dá takhle tváře se to udělat. Ne, prostě je tam vidět, co všechno člověk spotřebuje, pak to končí někde. A
Pojď si toho zajíčka. Není. Dáme tý vodě jako políček. Mojo zajíček, ňuň. Ne, to je to možná byl takový, jak se tomu říká, ty falešný vajíca, který se dávají Podkladek. podkladek. Ano, děkuji. Nemohla jsem si vzpomenout na to slovo. Šuhe. A jestli pak to budeš? A i normálně vylíhl, vyprt vajíčko. Ale... Co? No, ten odér kuchyňský. Ale snídaně by to byla hezká. To neříkám. To nemůžu říct. Já to nemůžu říct. Co pak to tady bublá? A to je naše Dáša. Pojďte se podívat, jak Dáša bublá. Dáša bublá, cukroví. Zkazila si chrup. Měla úsměv medový. A teď má vylomený zub. Jo, dobře, to je lepší. A co to děláš? Vídeňský nok. Pejte. Nemáme čím. Tam. Tady jsou příbory. Přátelé, a nebudete tomu věřit, tohle je malá porce. Ano, to je malá porce. Tady. Děkuju pěkně. Ty se s nám pěkně vypek. Děkujeme. Dobré. No teda Dášo, ty máš samou zeleninu. A to mám sníst tohle? Ty budeš ale zdravá. To jsem možná měla dát jenom ten stole. Strašně zabijáci tohle. Teda pánové, ale to až sníte. Děkujeme, pane vrchní, pane majiteli. Ježišmarja, Ale jděte. Dva kopečky. to ne 2 prášky, to jsem už 4 prášky. Čau. To je běžná porce, nebo se tam přesvědčil, aby to tam dají větší? To je dobrý pití. Což tam medový? 25. Děkuju, děkuju. Ne, tak krásně zavalený doma. To má fakt 40. I to druhý, když jsme zvyšťali, mají over 40. To je teda pravda. Říkal, Pánové mají polední klid. Jakože pifo. Fofifo. A tady mají ochozy kolem dokola, přátelé. To je onesranda. Jsme monitorováni. Balkonky. Dvoupatrový balkon. No. So hush, little baby. No jo. To nebylo na nás. Tady se sedí u sudu. Kam to ta děvčata šla? Je tam nějaká ještě vchod, Mirku? Nepůjdeš? Co by známý historik? Já jsem tady byl už. Tak co děvčata? To je samej umrlec tady. Co tady? No jo, taky, hele. Taky. Tak co děvčata? Ten se smě... A pozor. Tady už je kostřička. To vypadá skoro pravě, co? Mirku, na lavici obžalovaných. Drahý soude, jsem nevinen.
Ale dneska jste neuměl 4 noty. Je to pravda, ale já jsem slíbil a já své slovo splním, že se to doma naučí. Bylo i bytí. Dášo, smíš předvést právo utrpné. Přísný. Předvěd na vrchoj právo utrpné. Za každou falešnou notu. Jeden udělí bičem. Kaz vězení. Tuhé vězení. Tuhé. Strava však a práce dává jsem taková. Jak se daří nebožce, jak by se jí mohlo dařit? Je tuhé. Bultíku prohlášení za rukvého. Ano, kolik? Smrt nepřítomného se předpokládá. Uplynuly 70 let od jeho narození a 5 let od poslední zprávy o jeho životě, nebo 30 let od jeho narození a 10 let od posouzení poslední zprávy. No, tady hele, bydlo vzor 10. Dokonce i na náš pansion, hele. Já vím, co teď Honza dělá. Spinka. Ne, to se mi nějaký mail. Já mám masturbací proti rakovině. Aha, Dášo. Dášo, nevzdávej to, nevzdávej to. Co ty? Ty nic. My fandíme Dáše! Dáše do toho! Dáša, Dáša, Dáša. Breakdance. Ano. Dášo, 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 taky se hýbej, nejdu rytmu, ale po stezce. Musíme říkat Dášo, dáš to, Dášo, dáš to, Dášo, dáš to. Dášo. Řízeček s pepřovkou. Olenko. Mě trochu hudby. No a mám Dášu na to. On je skromný. My si dáme, a když ještě něco chtějí, jak se dáme něco dalšího, víš? Žihadlo třeba. Třeba žihadlo. A navrch 29. ledna. něco sladkého. To letí, co? Tak jaký byl váš rok? Dobrý. Konečno hvězdami všemi. Stačí mi pár krásných let někde na zemi. Když já vám povídám, víš, že já na Dobrá. Jemná. krásná. Rodná zem moje. Ty máš segeroš? No, jsme taky zpívali. Nebo jsme zpívali ve fontáně. Dášenko, aha. Žvíkej rychle. Já mám to samý, ne? Může přijít a I pan prezentátor. Maskara. Maskara. Chceš namaskarovat? A to si koupil jako ve velkou obchodě tady, nebo si to nechal přivést ze zahraničí? Ne, to mají to makro. Tak a povídej, co to bude všechno? Co to všechno bude? Hele, to je originálka, tím oni začali. Potom dojeli tady s touhle špakuládou a to baroko je stejně
Vidíš tomu prvnímu, jo, že není, tak tady je to sladší, ta maskara jaká to je nejsladší, no. Nejsladší, ale ty to. Takže kdo to chce srovnat? A to by se musí začít tím nejméně sladkým. No tak tím prvním. Já maskaru